Dobře, já jsem vítal další videa a tohle video bude takový jenom krátký hlasovací, protože jsem se rozhodl, že tu sérii ze Shipwreck teda natáčet budu. Začnu někdy teď, ale budu natáčet opravdu málo často, takže třeba jen jednou za týden, možná třeba jednou za 2 týdny, takže opravdu jenom, aby tam to video prostě bylo a aby to nějak prolínalo ty série, protože teďka opravdu vydávám tak většinou tak 2-3 díly rok a potom jeden tutoriál, tak aby to bylo třeba jeden díl rok, potom nějaký ten Shipwreck, pak třeba další díl a potom ten tutoriál, víte, aby třeba byly za ten týden aspoň třeba 2 ty roky, jeden Shipwreck a jeden tutoriál. Tak, a teďka jde hlasování postavy. Já osobně bych si zahrál jednu tady z těch 3 postav, to jsou nové postavy, které jsem ještě nějak moc nehrál, teda tady tohle už jsem trochu hrál. A takže já do hlasování nebudu dávat tady ty ostatní postavy, myslím, že tady jsou taky ty úplně základní, který hraje každý. Maxwella to hrajeme teďka v rogu. A takže jsem se rozhodl, že tam dáme tyhle 3 postavy. Kdybyste chtěli nějakou jinou, tak když tak napište do komentů. Ale já vám ještě trošičku vysvětlím, co ty postavy dělají, abyste se měli mezi tím rozhodovat. Tak, toto je Valany, která vlastně má svůj raft, takže může jakoby jezdit hned od začátku. Ten raft si může vždycky jakoby dát do inventáře, takže to má jakoby lepší. Potom, když jezdí po vlnách, to dává nějakou sanitu a nějak moc jí nevadí, když promokávám. Tak, tady je potom šéf, kuchař, ten je celkem vybíravý na jídlo, takže potřebuje víc jídla, že má, myslím, hunger, že normálně jakoby mu to potřebuje víc hungru než ostatní postavy, ale výhodu má, že má vlastně baťužek, který má bohužel jen 4 sloty, takže je úplně k ničemu. A potom má svůj vlastní krok, pod který může přenášet. A poslední postava je Monkey King, který sice nemluví, takže to je něco takový ves, ale může běhat, to je, že běhá mnohem rychleji než ostatní postavy a je to opice, takže je prostě super, jí banány a tady ty výhody, no. Prostě taková super postavička, která může běhat. Dobrý, tak to je všechno pro tento díl, do popisku videa jsem vám dal hlasování, tak když tak hlasujte, jakou postavu byste chtěli. Nějaký připomínky můžete psát do komentářů. Díky, mějte se a ahoj.